No není ten Bečov na podzim kouzelný. Ale už jsem zapomněla, jak vysoko se musíme škrábat. Úplná rozhledna. Další schody. Ovšem relikviář svatého Maura za to stojí. Až na to, že nevím, co je to ten relikviář, no tamto. A žádnýho Maura neznám. Relikviář je vlastně velká truhla, ve které se uchovávaly pozůstatky neboli relikvie svatých. Tento relikviář je po korunovačních klenotech druhou nejcennější historickou památkou, jenže se po druhé světové válce ztratil. Aha, vyhlašuju pátrání. Nejdřív musíme projít teleportem až do roku 1985. Cestování časem, to je moje. Husťácký. Relikviář byl málem na věky ztracen, ale pak se ho podařilo objevit pod podlahou v hradní kapli tady na Bečově. Teda to je vážně jak z detektivky. Našel jsem relikviář, ale teda poklady nic moc. To není on, to je kopie pro děti, které si ho můžou sami vyzdobit. Hotovo! A tady si vyluštíme příběh svatého Maura, který žil v 6. století v Remeši. Jeho ostatky se postupně dostaly do Belgie a pak do Čech. Fíha, ten se teda po smrti dost nacestoval. A to je on, relikviář v celé své úchvatné kráse. No, když to srovnám s tím výletem na Kokořín. Kužvenouši. Vtipkuju, je to vážně pecka. A co všechno za poklady se tam ukrývalo? Kromě kostí i kusy vzácných látek a bot. A tohle si taky máme ozdobit? Ne, to je původní vnitřní schránka z dubového dřeva, kterou se bohužel nepodařilo opravit. Vyhlašuju konec pátrání. Těpíc!